Posloucháte odpolední on air na rádiu Wave. Krátký animovaný film Cera sbíral ocenění na nejrůznějších filmových festivalech po celém světě, získal studentského Oscara a také patřil k nominovaným snímkům na Oscara v kategorii Krátký animovaný film. K nám do proskleného studia dnes na rozhovor dorazila jeho autorka, studentka pražské famu Daria Kaščeva. Dobrý den. Dobrý den. A taky producentka Zuzana Roháčová. Dobrý den. Dobrý den. Dario dcera pojednává o vztahu dítěte a rodiče. Působí jako velmi osobní, intimní snímek. Jak ten námět vznikl? Ten námět vznikl vlastně ještě na přijímací zkoušky na FAMu. Mm. A já jsem v té době tak se hodně zajímala tím tématem a psychologií a vlastně tím tématem v psychologii, jak vlastně naše dětství nebo náš vztah s rodičmi může nás ovlivnit na celý život, ovlivnit naše chování. A tak jako jsem si řekl, že budu o tom psát, že napíšu o tom námět nebo scénář. A jsem si vzpomínala na, na nějaké okamžiky ze svého dětství, které, jak jsem potom pochopila, že možná nějak zůstaly v mém nějakém podvědomí, že jsem možná na tom tak moc nevzpomínala, ale jak jsem pochopila, že mě hodně ovlivnili, zvlášť naše vztahy s mými rodičmi. A takhle jsem o tom napsala námět, pak jsem na chvíli ho nechala, zatím jsem studovala dva roky na FOMU, tak hodně intenzivní a když jsem začala přemýšlet o svém bakalářském filmu, jsem se k tomu námětu vrátila a jsem si řekla, že ten, ten námět a ta, ta, ta myšlenka nebo mě pořád zajímá a jsem začala o tom psát, přemýšlet a to byla taková sebereflexí asi během ty práce nad tím filmem. Vy využíváte techniku loutkové animace. Jak náročné je takové loutky vyrobit a dělala jste je vy sama? No vlastně ty kostry nám udělal pan Vinš, to je takový asi největší, nejvýznamnější v Česku výrobce takových těch kostr, profesionálních animovaných. A, a pak ty, ty loutky a kulisy, pak jsem dělala sama. No, náročný všechno je náročný, co se tak jako vyrábí nebo vymýšlí, tak jako nevím. <laughs> jak celkově potom ta tvorba filmu zabrala, jak dlouhou dobu? Vlastně ta příprava, ta výroba kulis a těch loutek uh, trvala čtyři měsíce, tak dost intenzivně, a animace trvala taky čtyři měsíce, ale takové opravdu hodně intenzivní období, 12 hodin denně práce, jeden den volno v týdnu. Um, pak postprodukce trvala tak asi dva, tři měsíce, no a ještě předtím byla dlouhá příprava toho scénáře a storyboardu, takže celkový film, uh, práce na celkovém filmu trvala tak rok a půl. Hmm. Cera je natočena pro animaci asi vlastně celkem netradiční ruční kamerou. Proč jste se rozhodla pro takový přístup? Ano, vlastně mě největší inspirace pro takovou stylizaci ruční kamery. Pro mě byly filmy Dogmy, Larsa Fontiera, nebo Vinterberga, nebo filmy Bratru Dardanu. A vlastně, když jsem psala ten scénář, jsem chápala, že to bude drama, že to bude taková jako O vztazích, o takovém intimním světu, prožívání to, toho vztahu nebo jako o emocích. A mě to hodně evakuovalo vlastně ten, ty filmy dogmy. A uh, jsem zvolila tu stylizaci ruční kamery, protože toho diváka hodně vtahuje do toho děje že ten divák se stotožňuje s tím kameramánem, který vlastně tam jakoby je, že je to natočený takovým dokumentárním způsobem. A mně to přišlo, že, že by to fungovalo pro, pro, můj příběh. Je vlastně teď pro diváka možnost dceru někde vidět? No, vlastně teďka díky tomu, že film je nominovaný na cenu Magnesia, a bude promítání v pondělí 17. února v Ponrepu. A potom film bude k vidění v Krosklubu v Holešovicích. bude promítání, nevím přesně kdy. Nevím přes někdy. Ale chystá se uh, pásmo studentských filmů F.A.M.U. Uh, společně uh, s Aerofilmem. Takže si myslím, že na jaře bude několik příležitostí kdy dceru vidět na velkém plátně. Ale jinak máme stránky uh, filmu na Facebooku. A tam vždycky, vždycky píšeme, co, co se chystá, jak je promítání po světě a nebo i v, če v České republice. Zuzano, jaká vlastně je práce s Dario? Jak jste se vlastně poznali? Uh, my jsme se poznali na uh, Pitchingu, kde vlastně uh, studenti animace uh, představovali své projekty a hledali uh, produkční a producenty ke svým filmům. A já jsem tu výstavu společně s producentkou Karolínou Davidovou zaštěťovala produkčně a strašně moc jsem si přála zkusit dělat animovaný film, protože vlastně to jsem s tím neměla žádnou zkušenost. A takže jsem se toho pitchingu zúčastnila a měla jsem tu možnost si vybrat film, který mě zaujme. A tím, že Daria už dělala nějaké testy s ruční kamerou, tak mě to zajímalo natolik, že okamžitě, když ten pitching skončil, tak jsem za Dario běžela, abych byla první. A hnedka jsem jí řekla, že bych to strašně moc ráda chtěla dělat. A jak se vám spolupracovalo? Já si myslím, že nám se spolupracovalo skvěle. Daria je velká perfekcionalistka, ale je to obrovská osobnost s velkým srdcem, takže člověk, když s Dariou dělá, tak by pro ní udělal cokoliv. A jak pro film, tak pro Dariu? Takže myslím, že já i celý tým jsme, jsme se snažili vlastně do toho filmu vložit všechno z nás a i jsme vlastně akceptovali všechny tvůrčí změny i co se týče délky filmu a zakončení filmu tak, jak si Daria přála a jak to cítila, protože my jsme jí ve všem stoprocentně věřili. Máte někdy čas i na něco jiného, nebo teď dcera byla veškerá vaše náplň pr práce? Tak když budu mluvit za sebe, tak určitě dcera byla společně ještě s mým zaměstnáním jediná práce, které jsme se, jsme se věnovali. My vlastně už bych. jsme v té fázi, kdy chceme připravovat nový film, ale tím, že se vlastně staly ty věci z Oscary. Nejdřív jsme vyhráli studentského Oscara, poté jsme byli nominovaní na klasického Oscara. Tak ty práce na novém dary filmu se posunuly a doopravdy jsme se intenzivně věnovali jenom dceři. Dnes si ve studiu Rádia Wave povídáme o úspěšném animovaném filmu Cera, který patřil k letošním nominovaným snímku na, na Oscara. Teď si pustíme vítězku loňského checkingu VIA, no a potom se k rozhovoru zase vrátíme. Na rozhovor do studia rádia Wave dnes dorazila autorka animovaného filmu Cera Daria Kaščeva a také jeho producentka Zuzana Roháčová. Cera se promítala na filmových festivalech v zemích po celém světě. Jezdili jste s tím filmem i sami na ty, na ty festivaly? Vždycky byli jste přítomné? No, těch festivalů bylo tolik, že to, to by se nedalo stihnout fyzicky. Takže samozřejmě jsme všichni jeli na premiéru do Ansi, do francouzského Ansi, kde jsme měli premiéru kde, a kde film jako úspěšně um, se tak jako prezentoval. A jsme tam dostali tu hlavní cenu ve studentské soutěži. Um, pak jsme spolu jeli na studentského Oscara. A od vlastně na studentského Oscara do Los Angeles, odkud Dary cestovala dál do Jižní Koreji uh -huh. na velmi významný festival v Ázii. A poté, ty jsi byla ještě na nějakých dalších no, festivalech. No já jsem byla na několika festivalech jako sama, a, takže jako společně taky naším týmem jsme byli na Sundance. Ale je to dost takový jako náročný třeba na mě, jako na animátorku introverta. Takže jako na začátku jsem se do těch festivalů hodně pustila a třeba v září, v říjnu jsem měla těch festivalů hodně, ale potom jsem si řekla, že jako mě to tak dost vyčerpává a jsem si dala takovou pauzu. Teď si snažím méně a míň, um, jezdit na festivaly a víc se soustředit na dalším filmu, protože člověk potřebuje, nebo já jako potřebuji se na tom opravdu tak jako soustředit. A, no, ale ty festivaly samozřejmě, a, že inspirují svým programem, že vždy, vždycky jako člověk nakoukne na ty filmy a zároveň se potkáváme s lidmi, tak třeba jsme a, potkali naši distributorku, kterou teďka máme, Miju Distribution, francouzskou společnost. Já jsem je potkala na festivalu a, v Ljubljáně, a takže ty festivaly jsou taková taky práce kterou se tak musíme nebo potřebujeme absolvovat <laughs> máte třeba se na kolika festivalech uh, už byla dcera? no, no tak vlastně Sundance uh, uh, no tak vlastně na kolika festivalech na kolika? to už tak no. asi <laughs> přes devadesát no. myslím ale co se týče těch cen? <laughs> co se týče cen, tak vlastně naším milníkem byla 40. cena na Sundance. Na vlastně největším americkém. Americk, americkém nezávislém festivalu jsme vyhráli cenu, což vlastně pro nás by, byla obrovská, obro, jako je to obrovská výhra pro ten film, protože uh, ten film byl uznaný americkým publikem nezávislým. A to byla naše 40. cena. A, uh, A pak jste přestali doteď, počítat. <laughs> no, do teďka vlastně... Uh, Nejsme si jistí, jestli jich 44, 44 nebo 43, ale <laughs> Asi to ještě není konečné číslo. Velmi úctyhodné číslo. A zapojujete se třeba i do Industry programu, když už jste na těch festivalech? Učíte se tam něco? Určitě, určitě. Vždycky jako se snažím na těch festivalech vzít co nejvíc, co je, co je možné a nejvíc toho Industry. Protože vlastně um, když jsme jeli na tou, do, toho ANSI já jsem tak ani o tom možná nepřemýšlela, že bych to potřebovala, to, to o tom se dozvědět, jsem si tak jako říkala, tak já jsem režisérka, film jsem udělala a je hotový a pak jsem pochopila, že i režisér musí jako rozumět ty distribuci, ty produkci, koprodukci, takže um, jsem se více a víc zapojovala do, do industry programu, programu a ten poslední opravdu velmi... Um, zajímavý, velmi intenzivní program byl právě na té animatice, právě kde jsem potkala tu naši distributorku a myslím, že ten festival má opravdu velmi zajímavý industri program a ten ředitel toho festivalu, Igor Prasel, opravdu se snaží, aby se na jeho festival dostala co nejvíc um, profesionálu, aby si sdíleli zkušenosti a tohle mě opravdu byl nějaký takový bod, který mě opravdu něco změnil v hlavě. Takže to určitě je hodně důležitý. Už jsme zmínili, že dcera získala v minulém roce studentského Oscara. Jak velká tam byla konkurence? Kolik filmů a tvůrců se vlastně dostane třeba do toho výběru? Máte o tom přehled vůbec? Jo, tak my jsme se teďka právě o tom bavili, i když jsme byli v Los Angeles na Oscarech, tak jsme potkali i lidi ze studentského Oscara a vlastně to, ty přihlášky jsou tak kolem 365 filmů. Je to tak? No něco. Teďka už přesně nepamatuju, co se týče toho studentského, ale bylo to, bylo nějak, to tak, nějak tak. Ale vlastně ne, nemůže se tam přihlásit jenom tak nějaký film. Buď ho přihlásí ta škola, která to může přihlásit, která má tu autorizaci, nebo ten film vyhrál na nějakém jako významném festivalu tu studentskou, studentskou sekci. A, takže... takže ono se může zdát, že 365 filmů jako je málo, ale vlastně tam ještě jsou nějaké podmínky, aby se tam ten film mohl vůbec přihlásit. Tím, že jste vyhráli toho studentského Oscara, tak vznikla mo možnost pro kvalifikaci do, v uvozovkách toho velkého Oscara. Mm. A čekali jste, že se vůbec něco takového může stát? Mm. <laughs> Že budeme nominované na velkého Oscara. To jako v životě, kdyby mě někdo řekl, tak jako já bych vůbec nevěřila tomu. Ale... Tak ono to uh, přicházelo postupně. My jsme jo. byli strašně rádi, že jsme se vůbec dostali do oficiální sekce Na Najednou jsme tam potkávali odborníky, uh, diváky nebo uh, různí jako další producenty nebo právě členy akademie. A ti nám jako říkali, že ten náš film je doopravdy úkaz. Za týden vlastně přišla ta výhra a, da, a říkali nám vlastně, do, doporučovali nám, ať to určitě přihlásíme, náš film na studentskýho Oscara. Uh, studentského Oscara jsme vyhráli mm. a na studentském Oscaru nám řekli, ať film stoprocentně uh, přihlásíme uh, na velký Oscary. No a vlastně tím, že jsme potom postupovali do té 93, potom do desítky, do pětky, tak furt to gradovalo, gradovalo mm. A takže my jsme na té vlně vlastně jeli s tím, že jsme to samozřejmě nepředpokládali. Bylo to pro nás jako, teda, teda, pardon, mohli, dále potom už jsme předpokládali, že se vlastně ten úspěch může promítnout až do těch top pět. Mm. Ale když jsme jeli do Anesí na tu naši premiéru, tak absolutně jsme do takovýhle výšin <laughs> uh, nepřemýšleli. Jak probíhala ta ceremonie uh, Oscarů? Jaký, jaký byl pro vás ten večer? Jak jste si to užili v tom Los Angeles? No, my jsme byli nějak uh, pořád nám říkali, najeste se, nepijte hodně, nebudete mít čas. Mají ty nabitý mobily. Mějte ty nabitý mobily. Pořád na nějak připravovali. My jsme tím byli nějak pořád Jo, já, Je tam tak, zima, oblíkněte no. se. <laughs> Ale když jsme se dostali na ten červený koberec, tak najednou to byla taková nějaká pohoda. Pořád nám hodně pomáhali ty organizátory toho Oscaru. Třeba nás prováděl ten publicista od Oscaru a pořád nám říkal, užívejte si to tady, tady je místo pro vás, kolik chcete, můžete tady strávit času. Tak jsme se najednou tak nějak uvolnili, jsme se tam fotili, tančili, jsme tam dokonce natáčeli nějaké video. Pak jsme si dali šampaňské ve foje a pak jsme šli na tu ceremonii. Zároveň jako ta nominace, to ten krátký animovaný film byla třetí, myslím, kterou vyhlasili, Takže bylo jsme to Dost, rychlý. dost rychlý, jako <laughs> jsme se dozvěděli o těch vysledcích a potom jsme prostě si to užívali, zase jsme šli jít na šampaňské, pak jsme se vrátili. Takže to bylo docela takový příjemný večer. <laughs> byla to hezká party. <laughs> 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 celkově ten večer, ale ta celková ceremonie tak je neuvěřitelně dlouhá, pokud takže tam jste nestrávili čtyři celou čtyři hodiny. No tak vlastně díky tomu, že tam byly otevřené bary a ta naše kategorie byla vyhlášena jako třetí. Takže my jsme, pár z nás se sebralo a odešlo ze sálu a různě jsme tam sdělovali pocity během, během té ceremonie. Poté jsme si šli zase sednout, užili jsme si další kategorie a samozřejmě na finále, když se vyhlašovali hlavní hlavní herec a hlavní film, tak to jsme všichni zase seděli na svých místech a Všichni jsme fandili parazitovi. A předpokládám, že oskaři mohli přinést taky nějaké nové možnosti. Už přišly nějaké nabídky práce nebo třeba spolupráce ze zahraničí? Těch nabídek vlastně máme spoustu. Už od samotného Anesí nebo od studentského Oscara se nám ozývá, ozývají producenti z těch největších, vlastně největších studií. A poté také máme nabídky i od nezávislých filmařů, takže je doopravdy z čeho vybírat. Vlastně se všemi jsme měli i schůzky. Je to doopravdy uh, strašně zajímavé, uh, když mluvíte s lidmi od Foxů, nebo od Volta Disneyho, nebo uh, od dalších, jak říkám, těch nezávislých producentů, co vám vlastně, jak, vy, jak vnímají ten váš film a co vám nabízejí, nebo co o vás chtějí. Ve studiu Radia Wave si dnes povídám s Dariou Kaštěvou a Zuzanou Roháčovou o animovaném filmu Cera. Teď si pustíme Snarls a jejich Walk in the Woods, no a potom se k rozhovoru zase vrátíme. A jak je podle vás na tom česká současná animace? No, já si myslím, že teďka má nějaký raz rozkvět, opravdu nějakou novou vlnu bych tak řekla, protože teďka vznikají hodně Opravdu různých, odlišných filmů u nás, jako na katedře studentských, absolventských nebo jako prostě filmů nějakých cvičení. Takže dnes hm, se pořád ptají, proč to tak je. Nevím, jako, jestli máme nějakou najednou jinou atmosféru na katedře nebo si navzájem inspirujeme, nebo já si myslím, že taky nějak jako přístup u nás na katedře se změnil k studentskému filmu

prezentovat svůj film na nějakém pitching forumu nebo má možnost potom mít ten film na velkém festivalu, takže já si myslím, že nás to hodně, že si hodně navzájem inspirujeme a um, ta nějaká atmosféra na katedře určitě je. Napadnou vás třeba nějaké doporučení na konkrétní animované filmy, které se vám v poslední době líbily? Jako u nás na katedře, co vzniklo nebo vůbec? E, klidně vůbec i ve světě. Um, já jsem třeba hodně fandila tomu celovečernímu filmu, který byl nominovaný na Oscara, ten I Lost My body, ten francouzský. To byl opravdu něco, co jsem dávno neviděla v, v, animovaném filmu, ten vlastně ten způsob vyprávění, ten filmový jazyk a je to něco takového navíc, co, co, co jsem do posud tak jako v animaci možná neviděla. Tak těžko říct, já se snažím hodně na festivalech se dívat na tu současnou animaci. A možná je ten jeden, jeden z, nej, z nejoblíbenějších filmů roku byl AC Drain, polský film, a, který zase ten, na ten animovaný film jako se přestupoval nějak jinak. A to byla zase takové trochu sklámení, že ani se nedostal do, myslím, do shortlistu, nebo jestli mm -hmm. vůbec se dostal do, do, do deseti. No. no, jako prostě, že se někde ztratilo u těch Oscarů, což jako nás taky hodně překvapilo. Takže. Ale vlastně po té tůře Oscarový, tomu rozumíme, proč se tam nedostal, že díky všem těm zkušenostem, co teďka máme, tak víme, jaký film má potenciál být nominován na Oscary a který bohužel... Je vysortován kvůli určitým tématům a, a americkým, nějakým, a, jak bych to řekla, tak jako nějak slušně, a, americkým restrikcím, co se no. týče nějakého sociálního a uh -huh. politického vnímání. Jaké další kritéria si myslíte, že to ovlivňují? Ten výběr tedy. Říkáte, že už máte teďka ten větší náhled na to, uh -huh. tak co to podle vás ovlivňuje? Myslím, že vlastně trochu se líší to hlasování, které probíhá během toho shortlistu nebo nominace, protože vlastně za shortlist a nominaci hlasují um, ty členy akademie, které jsou odborníci v animovaném filmu, totiž jako a, a, ty profesionály animovaného filmu vybírají ty animované filmy, které se potom postupují. Ale vlastně u toho. Uh, posledního vlastně kola, když ten uh, se hlasuje o tu cenu, um, vlastně hlasuje celá akademie všechny, jako všichni členy akademie. Um, Já myslím, do toho skočím jenom, kterých je 9 tisíc. 9 tisíc akademiků pro tento rok bylo. Takže si myslím, že když se týče toho shortlistu nebo ty nominace. Taky jako velký kritérie nějaký nový jazyk filmový, jako přece jako se snaží členy Akademie posunout ten něco, něco nového do, do, toho, do, do té nominace, ale potom vlastně u toho, kdo dostane toho Oscara, tak tam už je trošku jiné kritérie, myslím, že se liší. Dario, vy pokračujete v magisterském studiu na FAMU. Jaké jsou vaše další filmové plány? Budete třeba využívat i stejné nějaké tvůrčí principy, jako jste využívala teďka u dcery, nebo půjdete úplně jiným způsobem, jiným směrem? No, ne, ne úplně jiným. Zůstanu u stop motion, u, a, ale budu pokračovat v experimentech. Teďka chci. Uh, mít herce nebo herečku ve svém filmu, takže to bude kombinace loutkové animace a takzvané pixelace, když se používá lidské tělo v té animace. Um, bude to krátký film, a jsem tak jako na začátku, pořád se hodně těším, až budu mít čas na to vyvíjet ten film, a už snad ta doba nějak se blíží. <laughs> uh, jak je to teď s vámi, Zuzano? Co vás čeká? Tak uh, my začínáme, začínáme vyvíjet nový film. Vlastně od Státního fondu kinematografie jsme dostali podporu na vývoj nového filmu Dary. Dostali jsme ho už vlastně, ta podpora přišla uh, někdy na podzim. Jak jsem říkala, že díky těm oscarovým povinnostem a záležitostem jsme neměli čas úplně se uh, do toho pustit. Takže teďka na jaře uh, a v létě budeme točit teaser na nový film, se kterým dále budeme jezdit na různé pitching fora a různé akce, kde se budeme potkávat jak s filmaři, tak s odborníky a budeme dále vyvíjet ten film, mm -hmm. který v roce 2021 asi začneme i natáčet. Na závěr se ještě zeptám: teď po Oscarech už skončilo i veškeré festivalové vedení, anebo ještě plánujete nějaké cesty s dcerou? No, my plánujeme, že ten celý rok, teďka 2020, že film, priorita pro distribuci našeho filmu je kino, festivaly a kino. а уж от дальшого року аси будемо неяк планувати неякі eh, онлайн релізи, але затім я си мислю, що та цесто буде покорачувати, затім яко нам пішов з фестивалу, озиваюся, се має займо о власне о промітанні небо зажазені до офіціального eh, до до совтежі, так же hm, дофам, що так рік рок eh, ten film bude zhlednutý v kinech a na festivalech. Do studia Rádia Wave dnes na rozhovor dorazily autorka filmu Cera, studentka pražské famu Daria Kaščeva a také producentka Zuzana Roháčová. Dámy, já vám přeji spoustu dalších filmových úspěchů a díky za vaši dnešní návštěvu. Děkujeme. My děkujeme. Naschledanou. Naschledanou.